Tak prosím, pane poslanče. Vážený pane ministře, interpeluji vás ve věci kalkulace nákladů možnosti vzniku samostatného okresu Turnov. 16. května 2018 váš předchůdce Lubomír Metnar obeslal starostky a starosty obcí územně správního obvodu s rozšířenou působností Turnov ohledně řešení problematiky neskladebnosti územně správního členění státu v rámci věcného záměru zákona, který má být schválen do konce roku 2018. Dotčeným zástupcům samospráv byly nabídnuty dvě varianty řešení dané problematiky. První z nich bylo připojení celého ORP Turnov k okresu Liberec a druhá varianta spočívala v rozdělení celého ORP Turnov na základě současné okresní příslušnosti. Bylo uvedeno, že varianta zřízení okresu Turnov, který zanikl v roce 1960, je nepřijatelná i přesto, že se pro danou variantu vyslovila většina obcí Turnovska. Ministr se odvolával na koncepční a ekonomické důvody. Z ekonomického hlediska poukazuje na nákladovost vzniku okresu Jeseník v roce 1996, kdy byly uplatněny požadavky v celkové výši zhruba 450 milionů korun. Je nutné říci, že v dané době byla úplně jiná legislativa ohledně okresu a velká část úřadu existuje v Turnově již nyní. Kromě toho je dle mých informací Turnov ochoten participovat na nákladech případným poskytnutím požadovaných nemovitostí. 11. června 2018 proběhlo v Turnově setkání se starosty obcí Turnovska. Zástupci obcí se shodli, že je potřeba společnými silami a tlakem starostů a zastupitelstev obcí a kraje přesvědčit ministerstvo, že vznik okresu Turnov je jediným možným koncepčním východiskem dané situace. Rada Libereckého kraje následně na svém zasedání 19. června 2018 podpořila vznik samostatného okresu Turnov. Protože Piráti chtějí vyjít obyvatelům Turnovska vstříc a protože považujeme odhad ekonomických nákladů na základě zřízení okresu Jeseník jako nevypovídající a nadhodnocený, chci se vás, pane ministře, zeptat, zda máte k dispozici nějaký relevantní kvalifikovaný odhad nákladů na zřízení okresu Turnov a zdali případně ministerstvo vnitra ČR ochotné zpracovat podrobnou kalkulaci nákladů spojených se zřízením okresu Turnov pro možnost kvalifikovaného rozhodnutí. Takže nyní požádám o vystoupení pana ministra Jana Hamáčka. Prosím, pane ministře. Děkuji, vážený pane předsedající, vážený pane poslanče. Já když jsem včera nastupoval do úřadu, tak jsem říkal, že mým cílem je snížení byrokracie ve veřejné správě a také požadavků kladených na starosty. A mám za to, že i touto optikou je potřeba posuzovat otázku územního členění státu. Já samozřejmě znám, protože jsem z Mladé Boleslavy, tak znám požadavky obcí Turnovska na zřízení nového okresu Turnov. Vnímám je a respektuji. Nicméně tento krok nepovažuji za koncepční a už vůbec ne za ekonomický. Vy jste hovořil o 450 milionech korun, které stálo zřízení okresu Jeseník v roce 1996, tak to je asi potřeba přepočítat na aktuální ceny a je s ohledem na změny, ke kterým došlo, a to zejména vzhledem k zrušení okresních úřadů a také, jak jsem říkal, vzhledem ke změně cenové hladiny. V té současné situaci, pokud vzniká nový okres, tak je právní povinnost zřídit z hlavních úřadů státní správy v sídle nového okresu okresní správu sociálního zabezpečení. V každém okrese totiž musí být z právního hlediska zřízeny pouze ty orgány, jejichž uspořádání je na okresní úrovni stanoveno zákonem. Zřízení nového okresu nezakládá automaticky nárok na zřízení ostatních institucí, jako je soud, okresní soud, katastrální úřad, okresní hygienická stanice či další. Nicméně lze očekávat, že tlak na zřízení takovýchto institucí samozřejmě přijde. A jinak by totiž to zřízení okresu nemělo žádný praktický smysl pro občany. Já si také potřeba podívat se na dopravní dostupnost. Já mám pocit, že z Turnova do Liberce to je dopravně docela dostupné jak autem, tak i veřejnou dopravou. Pokud by ten okres vznikl, tak samozřejmě by to byly náklady na úpravy různých informačních systémů, jelikož údaj o okrese se udává ve velkém množství evidencí, ty by bylo potřeba upravit. Změny by se dotkly dalších systémů, které s okresním členěním pracují, aniž by se vlastně fakticky cokoliv změnilo. Byla by s tím spojena výměna občanských průkazů, ta by se dotkla 27 tisíc občanů. V tomto případě jsou náklady na straně státu odhadovány mezi, řekněme, 2,7 až 5,4 milionů korun. Na straně občanů, pokud počítáme cestovní náklady, tak se bavíme o nějakých 5,5 milionech. Podle mých informací úplně detailní kalkulaci, kolik by vytvoření okresu Turnov stálo, k dispozici ministerstvo vnitra nemá, nicméně pokud byste na tom trval, tak jsme ochotni a připraveni zpracovat, ale bude to znamenat zapojení i dalších centrálních institucí, které by musely identifikovat počty potřebných zaměstnanců, případně potřebné kancelářské plochy. Například Jeseník či Rokycany, tam je několik desítek zaměstnanců na okresní správě sociálního zabezpečení nebo na okresním soudě. No a tím posledním argumentem je, že já jsem už to říkal, že zřízení nového okresu Turnov by nebylo
úplně koncepční, protože ten okres by měl 32 tisíc obyvatel a plochu 250 kilometrů čtverečních a byl by tak nejmenším okresem v České republice. Ten vámi zmíněný Jeseník, ten má 39 tisíc obyvatel, ale rozlohu 719 kilometrů čtverečních. Takže pokud bychom vyhověli tomuto požadavku, tak by to zřejmě vedlo, kromě toho, co jsem všechno popsal, k dalším požadavkům na zřízení nových okresů a tomu bychom asi obtížně čelili objektivními argumenty, pokud bychom jednou ten proces zasahování do okresního zřízení zahájili. Vzhledem k tomu, že okresní úřady byly v rámci reformy veřejné správy zrušeny, tak je to okresní členění postupně opouštěno a není považováno za základní členění územní správy, takže z mého pohledu není ani příliš logické ty změny podporovat. Nicméně, pokud byste trval na té kalkulaci, tak to samozřejmě zadám. Tak, děkuji panu ministrovi a nyní se táži, ano, pan poslanec má zájem o doplňující otázku, prosím, máte slovo. Já děkuji za vyjádření panu ministrovi a budu tady rád, pokud zpracuje ministerstvo nějakou kalkulaci, která bude podrobněji zpracovávat ty konkrétní náklady povinné doopravdy, ne to, co může vzniknout navíc, ale to, co by to doopravdy v nejmenší možné míře tedy znamenalo finančně, aby jsme věděli, doopravdy jsme se mohli rozhodnout kvalifikovaně, jestli to můžeme podpořit, jestli to je logické, protože ta dostupnost od těch obyvatel, co tam bydlí, tak je doopravdy problémová, jak do těch Semil, případně tak do toho Liberce a ten Turnov je pro ně doopravdy tím středobodem všeho dění a bylo by doopravdy dobré, že pokud by to nebylo ekonomicky absolutně nepřijatelné, ale bylo by to naopak ekonomicky přijatelné v rámci toho, že to umožní těm lidem dojíždět a podobně zkrácenou vzdálenost, tak pokud ta možnost bude, samozřejmě, tak budu rád za to, že tu kalkulaci ministerstvo zpracuje. Tak, děkuji a slovo má pan ministr. Jak jsem slíbil, tak já samozřejmě zadám svým spolupracovníkům, aby to spočítali. Jenom upozorňuji, že to tady, jak jsem řekl, bude vyžadovat součinnost i jiných ministerstev, takže nemůžu teď slíbit nějaký časový horizont, v kterém to zpracujeme, ale určitě na tom ty práce zahájíme a materiál budete mít k dispozici.